100 mm. Marcel Baláš má na začátku malý náskok. Teď byl jedním kolem mimo trať a to by neměl být nějaký veliký problém. Rybický si stále nejde. Ale pozor, Marcel Baláš mimo trať, Rybický také. O, dramatické chvíle nám teď připravila tato dvojice. Co pak se to stalo? Vypadá to, že Rybický nebude moc pokračovat.